Čau všichni, já vás vítám u dalšího dílu Lukyho garáže. Dneska, jelikož se hrabu v ABSku, protože furt svítí, furt je rozbitý, výměna snímače, jak jste mohli dělat v nějakým minulém díle, tak nepomohla, tak jsem si řekl, že bych mohl vyzkoušet jednu funkci, kterou všichni v nových autech nenávidí, ale proč si do feldy nedodělat? Kontrolka nezapnutých pásů. Wow, ty kráso. Stačí vzít za pás, jako se pásáte, on to zasne. Pustím pás, rozsvítí se. Jak to celé funguje? No, funguje to trošku jinak, než to funguje u normálních systémů, teda respektive tak aspoň, jak jsem to zapojil já, protože standardně je umístěný snímač v tomto zámku pásu, ať už u řidiče nebo u spolujezdce. No, jenže jo, dodělat ho tam, to je strašně, že jo, náročný, pracný, a já nevím, kde si, co si, a hlavně ty pásy už se, ty zámky, pardon, se nedají už sehnat s tím snímačem. A jelikož Felicie už od doby favorita má tady ve výbavě už přípravu, už vlastně asi od začátku výroby, tady kontrolku na pás, včetně žárovičky, včetně i kabeláže. Ano, když myslím včetně kabeláže, tak to znamená, že u řidiče, tady takhle, v tomto místě, ve hlavním svazku, je schovaný konektor, který pasuje do tohohle protikusu a odtamtud už stačí jenom tady takhle prahem natáhnout kabel až samotnému pásu. Tady ten dvoupinový konektor je tady vzadu schovaný. Je tam strašná tma, kamera má problém zaostřit, to je přesně on. Je tam takhle schovaný, dobře přístupný, tady se sundá plast, co je pod sloupkem řízení. Co k celé té straně budeme potřebovat? V podstatě úplně nic. Kabel, který má už ten správný konektor na konci. Já jsem ho použil z vrakoviště, z jiný feldy. Je to kabel, který se používá pro reproduktory. Dál potřebujeme jeden mikrospínač s rolnou. Jo, to je celý. Má celkem tři kontakty, jeden přívod a dva vývody. Jeden vývod je normálně open, druhý je normálně closed. Což znamená, že když ten mikrospínač není sepnutý, tak normálně open znamená, že ten obvod mezi tímhletím C jako common není spojený, a když je to normálně closed, tak to znamená, že když mikrospínač není sepnutý, tak ten obvod mezi tímhle a tímhle pinem je uzavřený. My právě využijeme toho, když jsou oba piny propojeny, tak žárovka svítí, když nejsou propojeny ty dva piny, tak žárovka nesvítí, easy. A samozřejmě pak nějaký lepidlo, abychom tam ten mikrospínač k tomu pásu přidělali. Možná se ještě hodí něco takového, nebo tavní lepidlo. Tak, tohle je dočasný setup, tady vidíte, že zatím mám to všechno takhle rozdělaný, odkrytý, ani kabeláž ještě není zakrytá. Nejhorší je, že musíte sundat z části obložení sloupku. Tady ten jeden krycí plast tady drží na jednom křížovém šroubu. A samotný práh tam je nacvakaný. Samotný navíječ pásu drží na 17 ořechu. Pokud se na to necítíte, tak takovou hladinu nedělejte, protože pás je to jedno málo, co vás na tom autě zadrží předtím, abyste si rozmátili obličej a hrudník o volant. Jo, takže bacha na to. Tak můžete vidět, pás navíječ je venku. Jelikož tady je pyropatrona, tak tady je vidět ten bovden, který předepne pásy v případě nehody. Takže ten pás celý nevyndám, respektive ten navíječ, ale to mi nevadí. Protože když já to otočím, tak tady vidíte ten celý mechanismus. Takhle jsem ho přichytil z boku pásu v normálním stavu, což je tenhle ten. Vidíte, že mikrospínač je sepnutý. Rolna se dotýká pásu. Teď, když začnu pás odvíjet, což znamená, jako, že se chci zapásat, tak je vidět,
že mikrospínač se rozepnul a rolna už se pásu nedotýká. Respektive tohle je extrém samozřejmě. Tady slyšíte ten rozdíl, kdy je spínač sepnutý a rozepnutý. Důležité je umístit nebo nalepit ten snímač tam tak, aby v této pozici, když je pás navinutý, tak aby spínač byl sepnutý. No samozřejmě tady jsou ještě k tomu připájený kabely. Ideální bylo ještě použít tavnou pistoli, přichytit tady tavnou pistolí, tady použít bužírku, ale je to vcelku jednoduchý, jak facka, ne? OK lidi, to bylo pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte to vědět, třeba lajkem. Pokud vás ve vašem autě štve kontrolka nezapnutých pásů a pak její pípání, což tady to naštěstí nepípá, tak to napište dolů do komentářů. A já se na vás těším, až se zase uvidíme u dalšího videa. Mějte se, čau! A hlavně nezapomeňte do komentů napsat, jak tohle je úplná hovadina a nikdo to dělat nebude. Ano, nebude, ale máte tu možnost si s tím vyhrát a pak se chlubit. Hej, koukej, mám tady kontrolku nezapnutých pásů. Dobrý, co? Hej, cože? Toto je Felicia fakt umí. Ty krávo, a co je tohle? Ty tam máš ABS? A ty tam máš ještě tady mazání a dobíjení a ještě něco. Ty vole. Jo, ty máš na to 250 000. Tak to auto je totální ksáp, kámo, tak to zahoď. No nic.